Jak obohacují žáci cizinci žáky české? Jaké to je vést třídní schůzky s pomocí tlumočníka? Proč je pro všechny důležité bezpečné klima ve škole? Osmnáctá základní škola v Mostě je běžná základní škola na mosteckém sídlišti. Navštěvuje ji na 600 žáků, ale z toho je 72 žáků cizinců. Ve škole najdeme žáky z Ukrajiny i jiných zemí. Velkou skupinu tvoří děti z Mongolska. Jsme z Mongolska. Já se jmenuji Nendy. Já se jmenuji Belgut. Já se jmenuji Zgomi. Já tady žiju 3 roky. Já jsem teda od narození. Já jsem tady už 7 let. Proč si rodiče cizinci vybírají vaši školu pro své děti? Myslím si, že si naši školu vybírají proto, protože tady je bezpečné klima pro ně. Snažíme se být příjemní, vstřícní, nejen vzájemně k sobě, ale i ke svým žákům, žáky i rodiče brát jako rovnocenné partnery vzdělávání. Škola se vzdělávání žáků s odlišným mateřským jazykem věnuje již dlouho a rodiče cizinci mají o školu velký zájem. V 18. základní škole se také dlouhodobě věnují práci s žáky se speciálními vzdělávacími potřebami, nadanými žáky a na hodiny českého jazyka, matematiky a cizích jazyků jsou žáci rozděleni podle úrovně někdy i do 4 skupin, které jsou vzájemně prostupné. Snažíme se vzdělávat děti už od přípravné třídy, takže i do přípravné třídy chodí žáci cizinci. Někteří u nás zůstávají po celých 10 let docházky. Školu jsme navštívili během takzvaného dne na ruby, kdy učí sami žáci. Ještě jednu minutu! Děti z Mongolska učili své spolužáky nejen o českých dějinách, ale také o historii Mongolska, jeho tradicích a mongolských pokrmech. My jsme měli úkol za učitele a museli jsme učit žákům. Učili jsme dějepis dětel. A to vám bylo Jan Amos Komenský. Pojď sem, dítě, uč se moudrým být. Jakým jazykem mluvíte doma? Mluvíme doma mongolsky a ve škole česky. Jak těžké je naučit se česky? Někdy neumím, jak vyjádřit a nebo psát, jaký i tam bude a takhle, jaký písmeno nebo slovo. A nebo některé slova už nerozumím, protože jsou těžké nebo dlouhé. Ale dobrý, jako zvládám to. Čeština je těžká pro mě, ale někdy zvládám češtinu. Konec. Já, kdybych volila, tak volím školu, která je opravdu multikulturní, protože běžný život je také takový, nežijeme ve skleníku a ve skleníkovém prostředí, prostě se setkáváme s různými situacemi a právě čím pestřejší životní situace připravujeme děti, tak tím je to vždycky lepší pro ten život. Jak spolupracují rodiče cizince se školou? Většinou jsou to rodiče, kteří opravdu mají zájem o vzdělání svých dětí, protože si uvědomují tu potřebnost v tom cizojazyčném prostředí, potřebují sami se nějakým způsobem orientovat a většinou ty jejich děti se učí velmi rychle se orientují, takže tu pomoc vlastně hledají právě v té škole, která naučila jejich děti, takže pomůže i jim. První den ona přišla doma moc šťastná, že jsem moc spokojený se školou, protože oni byli úžasné, tak my jsme taky byli moc šťastně a radost. Tak. Učíte se s dítětem doma a jak vnímáte přístup českých učitelů? Když byla ona malá, od prvního do 3. třídy, tak já jsem se učila s nimi a teďko skoro ne, protože ona sama všechno zvládne, že kdyby něco neviděla a tyhle věci si ptá se ode mě a odpovídám nebo pomáhám jim jenom, co potřebuje. Role sociální pedagožky na 18. škole v Mostě je trochu netradiční. Velmi často se věnuje rodinám cizinců a pomáhá jim s řešením nejrůznějších situací.
Škola úzce spolupracuje i s dalšími organizacemi v regionu. Je to podpořeno jednak současnou migrační situací, ale také i tím, že v blízkosti naší školy se nacházejí dvě průmyslové zóny, kde je řada mongolských rodičů zaměstnána. Sociálního pedagoga já velmi, velmi chválím. Dlouho jsem vybírala, než jsem si opravdu vybrala člověka, který naplňoval představu toho, že sociální pedagog vstupuje do rodin žáků. A často v těch rodinách se až dozvíme, že je třeba nějakým způsobem pomoci tomu dítěti, až ten sociální pedagog vlastně přečte tu rodinnou situaci a vyhodnotí, jaké opatření nastavit, aby se tomu dítěti tady dařilo dobře, aby se běžně začlenilo. Já ze zkušenosti vím, že rodiče jsou nadšený, velmi dobře kvitují vlastně ten náš zájem, kdy i my sami jim nabídneme, co je možné, co jim můžeme, jak můžeme pomoci. Tak, začala bych myšlenkovou mapou. Co vy na to? Já mám ve třídě vlastně několik cizinců, tři děti z Mongolska, chlapečka, který k nám přišel z německé školy, holčičku, která vyrůstala v Anglii a sem na naši školu nastoupila v prvním ročníku. A musím tedy říct, že je to náročnější vyučovat takové děti nebo přizpůsobovat jim vlastně látku, protože se snažím, aby se opravdu do té výuky začleňovaly. Scháním jim různé materiály na různých internetových portálech, občas něco vyrobím sama, nebo hodně používáme tablety, ale musím říct, že děti jsou úžasné. Takže Erchem nám teď zopakuje, co nám napsal Miki. Ve výuce se vlastně snaží, hlásí a musím teda říct, že máme skvělý třídní kolektiv, protože vlastně i děti české je krásně přijali do třídy. A možná i proto se ty cizinci vlastně nebojí zapojovat, nebojí se vlastně v hodinách hlásit, protože nikdo se nikomu v našem kolektivu nesměje. Uděláme teď skupinovou práci. Poprosila bych vás, abyste se rozdělili do 4 až 5 skupin. Komunikace s rodiči je občas náročnější, ale musím říct, že se snaží spolupracovat. Využíváme hodně překladače. Když komunikujeme třeba přes bakaláře nebo přes SMS zprávy. Na třídní schůzky potom rodiče chodí s překladatelkou nebo s tlumočníkem a vlastně ta komunikace je mnohem snazší. Co bych doporučovala ostatním školám při vzdělávání žáků cizinců? Nastavit bezpečné klima. Klima pro všechny. Pro rodiče, pro žáky, ale i pro učitele. Pro všechny, kteří se nebojí zeptat a když udělají chybu někde, tak prostě se nic neděje. Chyby nás upozorňují na to, že prostě něco není v pořádku a vlastně od nich se můžeme odrazit. Ne všichni budou jedničkáři, ale všichni mohou být v životě úspěšní a ve všech můžeme rozvíjet jejich potenciál.